Ahoj, zdraví vás Jarda, vítejte u tohleto videa. Tohleto video dokonce už natáčím po třetí, protože jednou jsem to nahrával ve studiu, po druhý doma, po třetí nevím, jestli ve studiu nebo doma, to už je vlastně úplně jedno. No a když jsem to dal teďka na YouTube, tak se stalo to, že mi někdo zavolal a byl tam slyšet nějaký zvuk, proto se jim to nelíbilo, takže to natáčím komplet celý znova. Ale to nevadí, o toto video bude daleko lepší. Jak už název napovídá, tak prostě ohledně vlastně iPhoneu versus Android. Vím, to bude masakr, protože v komentářích mi to dáte, jak se říká, sežrat. Ale já nikomu nebudu tady říkat takové věci, běžte, kupte si tenhle nebo tenhle telefon. Já vám jenom řeknu, co mě osobně k tomu vedlo. Takže jdeme na to. A co mě k tomu vlastně vedlo? Takže první věc, která je, tak platba mobilem, protože jsem přišel normálně do obchodu, takhle cvak, nelze se spojit. Říkám ajajaj. No tak jsem šel a začal lítat prostě po fórech. Teďka jsem v jednom ještě takovým aktivním na Facebooku a teď vám tady takhle budu ukazovat nějaký ty věci a jak říkám, proto jsem se třeba i rozhodl z tohohle toho důvodu. Přišel jsem klasicky normálně na pokladnu, zaplatil jsem mobilem, ale ono to prostě nešlo. Večer jsem ještě byl na benzíně, tam jsem něco platil, tam to šlo, druhý den prostě ne. Vemu takhle hodinky, loop, hodinkama to teda taky nešlo. Říkám, tak to je prostě paráda, no tak jsem mi dal platební kartu a zaplatil teda platební kartou a ženská říká, ano a máte tam vůbec jako peníze. Takže jsem si vyloženě připadal jak trotl. A kdyby tohle to byla věc, která je poprvý, tak neřeknu ani slovo, ale mně už se to stalo asi 3x nebo 4x. Takže to je věc číslo 1. Další věc, co mě poslední dobou začalo docela zlobit, tak to je vlastně fotky, jako fotoaparát a vlastně video. Když jsem popravdě, to říkám, koupil tu Ultru, byl to úplně tak super skvělý telefon, dělalo to nádherný fotky, všechno, byl jsem s tím nadmíru spokojený. A poslední dobou, po posledním vlastně jakoby té aktualizaci, která tam byla, tak ten update udělal vlastně to, že ta fotka není ostrá, nedaří se to prostě zaostřit. A jak říkám, jsem na několika fórech, není to daný pravidlo, ale je to třeba i kus od kusu. Proto to takhle říkám, protože nechci, aby tady opravdu byly nějaký takovýhle dohady a tak dál. Nestojí to opravdu za to. Další věc, proč jsem se takhle rozhodl, tak je pochopitelně baterie. Když budu brát, že iPhone 13 Pro, který jsem si teda vzal, ale k tomu se ještě dostanem, má daleko menší kapacitu baterky a vydrží daleko díl, prostě, tak pro mě je to bomba. Začal jsem teďka dělat dokonce i taxikáře, takže prostě potřebuju kolikrát tamhle navigaci, no a prostě díval jsem se a když to porovnám s útrou, tak nebo i třeba ráno, když stanu, přečetl jsem si zprávy, na iPhoneu jsem stále na 100%, tam bohužel třeba 4-5% z baterky ušlo dolů. Vím, řeknete si, dobře, jedeš autem, můžeš to tam dát, můžeš to nabíjet, ale proč bych to proboha dělal? Tímhletím likvidujete akorát baterku a je to úplně zbytečný, takže jak říkám, i tohleto je jeden z důvodů, proč jsem se k tomuhle tomu takhle odhodlal a koupil. A další takovej benefit, tohle je fakt benefit, tak to je samozřejmě zvuk. Protože v dnešní době, když to takhle řeknu, ten iPhone hraje vyloženě i basově, takže co si budem prostě vykládat. Jediný, co mi vlastně teďka zůstalo od toho Samsungu, tak jsou tyhle ty sluchátka, který jsem teda nahradil tady AirPodama. Včera jsem si je dal, byl jsem takhle na Macu, otočíte hlavou, přizpůsobuje se to, takže vlastně tohleto sluchátko se vyplo, říkám ty bláho, tak to je mazec. Na iPhoneu třeba tohleto takhle nefunguje, protože tam to berou trošku jinak, ale prostě, jak říkám, je to mazec. A hlavně tyhle ty AirPody mi drží daleko líp v uchu, než třeba tyhle ty Samsungy. Já takhle vyndám třeba to sluchátko a
a vyndám vlastně i to druhý sluchátko. Není to o tom, aby jsme tady šli a říkali, co je lepší, ale když se takhle na to podíváte, tak tohleto je strašně moc. Je tady, já nevím, jestli je to tak dobře vidět, spíš takhle, je tady hodně velká takováhle boule tady a tady jsou právě ty senzory. A díky vlastně té bouli se mi stalo to, že mi ty sluchátka začaly vypadávat. No a nebo druhá varianta, mám prostě blbý uši, takže i to je prostě jedna z možností. Jo? Ale jak říkám, i tohle to byl pro mě takový nějaký faktor. Čekal jsem celou dobu, než vlastně Apple uvede 14, protože jsem chtěl jít koupit si jakoby fakt tu 14, ale prostě dopadlo to tak, schválně otevřem to, neotevřem. Dopadlo to vlastně tak, že jsem se rozhodl to vlastně pro tu 13, protože zase až takový velký rozdíl mezi tím jakoby není, když to takhle řeknu. A nebo není. Dobře, je tam třeba, já nevím, lepší fotoaparát 48 megapixelů a tak dál, ale řeknu to takhle, používám telefon na to, abych s ním mohl telefonovat, vyřídit prostě to, co potřebuju a mít u sebe, dejme tomu něco, že takhle třeba vemu, vyfotím a řeknu, hele, je to dobrý, je to v pohodě, nebudu z toho stejně dělat plagát, takže pro mě je to úplně takhle v pohodě. Když se vrátím ještě ohledně třeba toho videa. Ultra je fakt prostě bomba. Ale na video z iPhoneu to rozhodně prostě nemá. Ta kvalita je úplně někde jinde. A jako kdybych to takhle řekl a natáčel třeba takhle to video, tak si myslím, že to bude úplně o něčem jiným. A nebo víte co? My to uděláme jinak. Takže teď jsem takhle zapl ten iPhone. Když to takhle nechám. Tak a tohle to je takhle prostě test, abyste viděli, jak ten iPhone nahrává. Tak a tohle to je takhle prostě test, abyste viděli, jak ten iPhone nahrává. Teď to bude teda iPhone versus vlastně Sony kamera, kterou tady mám, tu 4K. Jsem s tím nadmíru prostě spokojený a jako ten obraz je prostě dobrý, ale přišel jsem na to, že i ten iPhone má daleko lepší obraz. Ale teď se vrátíme k tomuhle tomu, jak jste viděli tady ústřižky ohledně těchto věcí. Opravdu lidi na těch fórech začali ty ultry prostě prodávat, tak jsem potom pídil. Ono je to taky z toho důvodu, že vyjde 23, což znamená, že vlastně oni se snaží jít a trošku ten fotoaparát a tak dále, ty funkce dá dolů, protože ta 23 musí být samozřejmě úplně super, musí být nejlepší. Říkám to sám za sebe zase. Ale na tom fóru mraky lidí tohle to řeklo i teda jakoby taky, takže z toho důvodu si to docela i myslím. Takže se teďka zase vrátím k tomu, takže jsem čekal vlastně na takovou tu věc, kdy iPhone 14 vyjde. Srovnával jsem vlastně ty parametry, srovnával jsem jakoby ty funkce a když porovnám i cenu, výkon, tak vlastně pochopitelně iPhone jsem předtím měl tu 4 a teď vlastně nic, takže jsem opravdu zvolil takhle tu 13, to pročko. Jsem nadmíru prostě spokojený, protože jak říkám, cena výkon je pro mě úplně výtečná, dostačující. A kdybych šel vlastně do té 14, tak ano, mohl jsem to takhle udělat, protože vlastně předtím jsem žádný ten iPhone neměl, ale zdá se mi to docela dost peněz a radši si počkám třeba na 15 nebo 16 a myslím si, že udělám daleko líp. Když se ještě vrátím ohledně vlastně té aktualizace na tom Samsungu, tak prostě do té doby, než jsem stáhl tu předposlední aktualizaci, která byla měsíc zpátky, jo, říkám to dobře, protože měsíc už mám vlastně tady iPhona, už mám teda, jak jste viděli, nový sluchátka, mám i Apple Watchky, takže všechno jsem prodal, dokonce i tablet, prodal jsem i telefon,
A tam mě to docela hodně zamrzelo, protože když si vezmete, že já nevím, půl roku, tři čtvrtě roku, ten telefon starý, opravdu v takovém topovém stavu, nikdy mi nespát a tak dál, tak cena minus 18 000 dolů. Jako tohle, to kdybych teďka udělal s tímhle iPhonem, nebo udělám třeba za rok, tak třeba minus cena, já nevím, plácnu 3-4 tisíce nebo možná 5. A rozhodně mě to nebude tak bolet asi jak tohleto, protože jako to si teda myslím, že je docela fakt hnus a brutus. No ale když jsem se teda takhle rozhodl, tak jsem se takhle rozhodl. Takže vlastně ze mě se stal Applák ze vším všudy. Já moc dobře vím, co to teďka pro vás je, nebo co to jakoby znamená, protože bratránek, ten jenom Android a jak zjistil tyhle ty věci, tak máme takový, jak se říká, války mezi sebou, jo. Když to teďka takhle řeknu, tak prakticky se ze mě fakt stal Applák, protože všechno, co jsem měl, tak jsem prodal. Měl jsem vlastně tablet, měl jsem hodinky, měl jsem vlastně sluchátka, měl jsem telefon. Takže hodinky vidíte, mám Apple Watchky, sluchátka jste taky viděli. Tablet teda nemám, zvažuji, jestli ho budu kupovat nebo nebudu. Mám teda iPhone a mám pochopitelně Maca. Když to takhle řeknu, ano, vyhodil jsem zase dalších třeba cca 100 000, ale ono to nebylo tak hrozný, protože já jsem všechno tohleto prodal a doplatil jsem jenom nějaký zbytek, takže nebylo to zase až tolik peněz. Ale je tak prostě, vím, že to funguje a najednou jsem přišel, že sice Mac je takzvaně, jak se říká, uzavřený systém, ale ono to funguje. A to je právě ono, já nepotřebuji tamhle, abych fakt chodil a měl nnějaký prostě problémy. Zkuste třeba, jestli máte známýho nebo kamaráda. Zastavte se třeba plácnu na benzíně. A jde takhle Apple Watchky a zaplatí. Vemte ty hodinky od toho Samsungu a i taky zaplatí. Tady to je cvak, cvak, funguje. Tam je prostě prodleva. Proč? Jo, pochopil jsem, že vlastně Apple, on sice nejede tak hodně kupředu, ale on když něco pustí, tak to stojí teda za to. Je to teda pravda, abych neříkal, že takzvaně Apple je jakoby nejlepší, nebo co, pochopitelně není, protože když to řeknu třeba sám za sebe, vzal jsem takhle to iPhone a najednou první, co bylo, tak jsem začal pomalu plakat, protože stylus. Samozřejmě každý ten telefon má nějaký věci, dá se to udělat, musíte samozřejmě přemýšlet, protože první, co bylo, tak první den říkám, ježišmere, já jsem asi do toho neměl jít. Druhý den už to bylo lepší, třetí den prostě už mi ten telefon přišel úplně naprosto normální a čtvrtý den říkám, tyjo, jak to já jsem bez něho nemohl být, jo, takže asi tak to nějak je a funguje. Stačí to jenom prostě ošahat a to prostředí je tak strašně jednoduchý, že vlastně, i když je to jiný operační systém nebo co, ale ono to funguje trošku jinak. Ale jak říkám, já vás tady nechci odrazovat, nekupujte si tam Android nebo něco. Mám ještě tady Android, telefon Huawei Nova 5. Vím, co od toho telefonu můžu samozřejmě očekávat, jsem s ním taky nadmíru spokojený. Ale jako už budu opravdu jablíčkář a zůstane to asi takhle. Ještě jenom podotknu, že tenhle ten kanál je slušný, takže pokud budou tady nějaký vulgární komentáře k tady tomuhle tomu videu, první co bude, tak pochopitelně to všechno budu mazat a tyhle ty uživatele budu blokovat. Jen tak, abyste věděli, jo. Pomalu a jistě se dostáváme na závěr tohoto videa, takže co tím říct, teď možná budete asi koukat, ale já vám to řeknu, že jste to vy. Kdyby výrobci poslouchali nás, zákazníky, spojili se takovýhle firmy a udělali by jeden telefon, věřte mi, ten telefon by byl naprosto dokonalý. Ale má to jednu nevýhodu, ten telefon by stál tak 50 až 80 tisíc. Ale myslím si, že by to stálo asi za to. Tak se mějte, čau u dalšího videa.